Já takové akci mám rád. V Československu jsem poprvé na takové akci v Uzbekistánu, když jsem tam a málo kdy bývám tam, chodím pořád. Můžu chodit tam od rána do večera na nějaké takové pořády. Já jsem připraven na cokoliv. Třeba první, kdy třeba půjde do klece. Nemám otázky a prostě nechám to, když to poběží a třeba něco zeptám. Nemám vůbec. Nikdy nemám problémy, když nastupuji do klece nebo jsem ve studiu. Dělám to, co miluji, dělám a tohle to patří k tomu a prostě jsem rád, že jsem tady. A snad diváky to užijou.